Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude zase po dlouhý době nějaký vařící, pečící spíš dneska zase, jelikož jste se o nějaký recept psali a já jsem přemýšlela, co bych tak jako vytvořila. Tentokrát mě nenapadl žádný jakoby vlastní recept, ale hledala jsem trošku na netu, jak by se daly využít sušenky od Lotusu, protože tady máme 3 balení a já nevím, co s tím. Takže jsem chtěla udělat něco jako na způsob cheesecakeu. Takže jsem si našla nějaké recepty a na stránkách Brandu to zrovna měly nějaké tady jakoby recepty s Lotus sušenkama. Tak jsem si našla tady tenhle, ten se mi asi líbí tak jako nejvíc. Protože to je něco na způsob toho chesekake. Takže zkusím něco vytvořit, uvidím, jestli se mi to povede, jestli to bude používatelný nebo ne. Protože nejsem žádná kuchařka, většinou tak jako zkouším. Někdy se povede, někdy se hold nepovede, takže uvidíme, co to bude dneska. Takže budeme potřebovat samozřejmě Lotus sušenky, nějaký máslo nebo tuk. A tady smetanu na vaření, jelikož mi došlo mlíko, takže místo toho klidně použijte mlíko, já prostě musím improvizovat trošku. Měkký tvaroh, puding, vanilkovej, vejce, cukr krupice, čokoláda na vaření a já tady mám ještě navíc mražený borůvky, aby to bylo takový na chuť. Tak, já si dám trubu tak na 190, nechám si ji teda předehřát. No a jelikož nemám dortovou formu, tak budu improvizovat i tady a použiju tuhle tu skleněnou pečící. Tak, vezmu si pečící papír. Ten zmuchlám a namočím do vody. No a teď by to mělo krásně jít doložit do toho. Tak a ostříhnu to tak nějak do kulota. Tak. Vezmu se tady tenhle ten chopper, no a nalámu do toho asi 3/4 balíčku těch sušenek. Tak asi takhle mi tam zbyde v tom balíčku, víc asi tam dávat na vodu. Tak a dám do toho máslo, asi tak. Já nevím kolik. Tak takhle. Jo, opravdu to bude pokus omyl. Dneska, sranda. Ježišmarja. No a rozdrtím to a smíchám, tak uvidím, co mi z toho vyleze pro Krista Pána. Tak asi stačí. Vyklo nám z toho tohle. Co to? Taková velmi voněvá pasta. Tak vezmu si tu naši formu teda, kecnu to tam. No a pořádně to tam rukama natlačím. Je to ještě teda málo promíchaný, že to teda musím ještě trošku spojit. Obávám se, že to bude trošku fail teda opravdu dneska. Mně se to docela lepí a nějak dokážu si představit, že by to jako mohlo stvrdnout i troubě. No. To se pozná. Tak, upichovala jsem to asi takhle. No a teď to dám asi na 7 minut do trouby píct. A pak to nechám teda vychladnout, tak jsem zvědavá. Jdeme teda
vezmu si zase asi takový stejný množství másla. Možná míň. Míň tam dám. Protože dávám všeho míň, tak tam toho dám i tady míň. A tohle dám teda rozehřát do mikrovlnky. Tak to tam naleju teda mlíko, teda mlíko. Máslo. A dám tam celou smetanu. Celý měkký tvaroh. Dvě vejce. No, zatím to celý rozšlehám. Se nám spojil ten tvaroh. Tak teď tomu přidám krystalový cukr. Záleží na vás, jak to chcete mít sladký. No a přidám k tomu teda ještě celý puding. Vydáme si náš výtvor zatím z trouby. Tak a necháme ho schladnout. Zatím troubu stlumím tak na 160. No a já si tam přidám ještě teda mražený borovky, ať je to krásně fialový. To bude úplně nádherná barva. Tak máme z toho takhle úplně nádherný fialový krém. Já doufám, že to opravdu stuhne tak, jak slibuju. A nebude to takhle tekutý, to by bylo asi trošku průser. Ale myslím, že ten puding to krásně stuží, doufám. Doufám. No, takže počkám, než mi vychladne tady ta lotusová hmota. A potom teda na to vyliju tady tu další směs. Tak, když nám to vystydlo, tak si tam nalijeme tu naši směs. Asi teda jako celou, takhle prostě to tam kydnu. O pane bože. No jestli se tohle upeče, tak to jsem teda fakt zvědavá. Takže takhle. No, tak to jsem strašně zvědavá, jestli se tohle upeče. Tak, dám to teda do trouby. No a pečeme teda 3/4 hodiny. Mělo by to podle popisu prej být na vršku takový jako zlatavě hnědý. Takže uvidíme, a jestli to stuhne, že? Držte pěstí. Tak jo, jdeme se na ten náš zázrak tady podívat. Už by to mělo být dopečený. To nádherně voní. To je krásné. Je, ono nám to stuhlo. Opravdu. Juhu. Možná je to vevnitř takový jako kvedlavý, ale to mi nevadí.
Kafe se kake je na světě. Juu. Tady je nádherný. Doufám, že bude i dobré. To se pozná. Je. Yeah. On je fakt dobře dopečený. To je takový, takový zvláštní, tak žele úplně. Krásný. No, nechám to teda vystydnout. A už se nemůžu dočkat, až to ochutnám. To bude chladno tak dlouho a ven to dát nemůžu, protože tam je ještě větší jíc než tady. No, takže musím počkat, než to vystydne. A pak to teprve musím ochutnat. To bude boj. To vypadá úplně nádherně, voní to úplně krásně. Nevím teda, jak ten spodek tam bude držet, protože já si nějak nedokážu představit, že by se to nerozsejpalo. No, uvidíme. Nebo já nevím. No, necháme to vystydnout, až pak uvidíme, co se to udělá. Se to pak dám ještě do lednice. To je zajímavý úhel pohledu. Takže čekáme. Tak jo, já jsem si to přendala. Ještě je to takový vlažný, nebo lehce teplý, ale já to fakt nevydržím a aspoň to ochutnám. Tak jo, takový. Bože, ono to hroznou chuť. Ha. Krásný. Teď trošku se to rozpadlo. Malinko jenom. Ale krásný prostě. Juhu, povedlo se. Tak jo, za to teda ochutnat, jsem úplně mega natěšená. Tak jo, jdeme na to. Jako drží to fakt jako hezky. Ježišmarja, to je dobrý. Až to bude úplně vychlazený, ještě je to taky jako teplý. Tak to ještě není úplně ono, ale už teď je to úplně vynikající. A hned si to strčím do ledničky, jak to pak můžu zbaštit, protože to je úplně dokonalý. Takže jsem ráda, že se mi to povedlo, i když to bylo takový moje poprvé, protože jsem to ještě nikdy takhle ten cheesecake nepekla, jako nejde to asi úplně. No, já nevím, jestli je to asi jakoby pravej cheesecake. Jenom je to zlotusek. Nevím, nějak jsem ještě právě neskoušela vůbec žádný dělat a chtěla jsem nějak využít ty lotusky. Takže jsem si našla tenhle recept na stránkách Brandnewsu. Že tam byly takové různý recepty tady s těma sušenkama. A tenhle se mi líbil asi tak jako nejvíc a je to fakt úplně jako mega dokonalý. Takže doporučuji ochutnat, vyzkoušet. Je to úplně jednoduchý. Zvládla jsem to i já, takže to zvládne úplně každý. A já se vám těším zase u dalšího videa, doufám, že se vám tohleto líbilo a zase třeba sejdeme u nějakého dalšího receptu. Takže mějte se krásně a zase příště, ahoj!